that a damaged vehicle is giving up to the enemy. Ten i s Apache, ty vole, no, to bude. Ten by tam něco jenom mohl no, s Apachema. Já to bych si chtěl tak se střelit. Teď jsem koukal na jeho statistiky. Armor, hoši. Můžu něco zabil. Taky zabil. Jsem se v tom dopatřil barále, jede tam kamer. No, oni to budou dělat snajpři, vážně. Ale jsou tady, byl jsem tady jsou. Dobře. Ty vám jo. On měl tu před tím bajčkem tam u tý pouště. Tady u nás. Já vlídnu přímo do celé cíl linie. Tak, mě jo. Dobrý, bubačku tam mrzkýle s tím. S tím pomrdaným autem tebe tam je, ty vole, pod Bčkem. Ty vole, my hrajeme proti výškomu? Proti nikomu? Já si, oni se všichni budou lásky, jo? To jsou schraby. No, tak teď to je v piči, tak to tady hru zbytečně, jo, ty vole. To jsou schraby. Já to pozvu, to já? Měl jsem dostat, ty vole, tak se budou lásky.